Dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. Už jsme zase tady, Jiří a Jiří. Ahoj, Jiří. Ahoj, Jiří. Dobrý večer. Vítám vás, zdravím vás z Hvězdárny a Planetária Brno. Ano, dneska jsme teda, přátelé, předtáčení, takže klidně samozřejmě pište komentáře. My si je rádi přečteme, ale bohužel teď na ně odpovídat nebudeme a rozhodně teda na to nemůžou reagovat naši dnešní hosté. Po dlouhé době máme tady člověka, který vlastně v Sedmikráskách ještě vůbec nikdy nebyl. Ano. Přestože To je zaměstnanec Hvězdárny. Ano. Tomáš Tichý, dobrý ahoj, večer. Dobrý večer. Ahoj, Tome. Ahoj. A Roman Ponča, ten už tady zase byl několikrát. Zase se vnutil, přišel. Ahoj, dobrý večer. Je to tak. Ne, jsme rádi, Hoši, že jste přišli, protože my si budeme povídat. Ty jsi nějaký krásný úvod, že přivítáme. Tiché Pončo. Tiché Pončo. Nemá to poetiku, přátelé, takhle při neděli večer, pokud následujete teda v premiéře. Já si myslím, že mě jednou zaměstnanci obžalují nebo nahlásí mě za takový ten bossing a mobbing, nebo jak se tomu všemu říká, protože já utlačuju se zaměstnance a ponižuju je. A oni jsou rádi za to. My se ještě musíme smát. Ano, ano. Jim se to líbí, že jo? Oni to vyžadují to přímo. Samozřejmě. Já bez toho nemůžu být. No zase na druhou stranu. Jako zase dostanou takové odměny, že od tebe. Například, že se mohou vydat pozorovat polární záře. Ano. Kvůli tomu jsme se vás vlastně pozvali. Dneska jsme si pozvali pány právě kvůli pozorování polární září, z kterého ještě by měl vzniknout film, že jo? Z toho pozorování. Přesně tak. Jeli jste do Norska, nebo kam jste to jeli? Byli jsme v Norsku, byli jsme v Finsku a budeme z toho se sumírovávat jeden pořad. No. A tak jste teda vyrazili v domnění, že uvidíte spoustu krásných věcí. Jak se to plánuje, taková expedice? Se to trefilo, jako, jo? Že tak jinak se musí vědět, že teda budou nějaké záře. Já bych možná začal tím, jak vlastně vznikl nápad na ten pořad. A za to částečně můžeš i ty. Ano, nevědomky. Jestli si pamatuješ, tak loni, kdy to bylo? V říjnu, v listopadu? Jak byla taková ta předpověď, že bude polární záře a všichni byli úplně sfanatizovaní tím, že prostě obloha nad Českou republikou se pokryje jako záhadnými obrazci a úžasnou polární záři, tak jako, jak ji známe z těch fotek, jako téměř od severního pólu. A já nebylo jsem taky vidět, mezi ně patřil. Ano, ty jsi viděl ten Třinec, že jo? Co to bylo? Co jsi tady říkal v Sedmikráskách, já jsem žil jeden den, v sobotu jsem byl večer s kamarádem, jsme byli v Beskydech na Tůře, teď jsme se dívali. Já jsem říkal, tak vidíme polární záři. Pak jsem z toho byl jako nadšení, jako že úplně super. V neděli přijdu na Sedmikrásky, říkám, Jirko, viděl jsem polární záři. A on říká, že sebe, já jsem říkal, tak to jsi viděl Třinec. No právě, no a... Právě to, že vlastně to zbudilo takový obrovský zájem veřejnosti, tak ve mně začal hrát Červíček a bavili jsme se o tom s klukama a vymyslel se nápad, že uděláme skutečně pořad o polárních zářích, protože za prvé sice nějaké pořady pro digitální planetária už jsou, ale jsou nic moc, že jo? A protože i ta technologie snímání se prostě strašně rychle vyvíjí, že jo? To, co prostě před 5 lety nešlo natočit, tak dneska už natočit jde. No a navíc vlastně, že jo, zrůstá aktivita slunce, takže ta četnost polárních září, teda na tom severu, bude větší, ale i pravděpodobně, že od nás bude něco vidět, tak je nějaká, jako ne úplně nulová. I když teda samozřejmě nebude to tak, jako nikdy to nebude od nás tak hezky vidět, jako teda někde z toho Norska a Finska, nebo třeba Islandu, že jo. No a tak kluci vyrazili natáčet materiál pro náš pořad. No viděli jste ji? Viděli. No nakonec viděli. Nakonec jo. No nakonec. Nebo vlastně na začátek. Na začátek. No tak uvěřte, vy jste nejdřív vyrazili... Dobrý, tak jak jste teda ale vůbec určili teda to, kdy se máte... Kam vydat. A kam? Tak my jsme to začali plánovat pár měsíců dozadu s tím, že jsme viděli, že se blíží jarní rovnodennost a to je právě období, kdy vlastně ta zemská osa je natočená hezky přímo a chytá hezky ten sluneční vítr a ta četnost těch září je největší. Ty noci se sice zkracují, ale ta pravděpodobnost ke konci vlastně vzrůstá. Takže my jsme si vytipovali pár termínů, kdy pojedeme. Řešili jsme to ještě s jednou agenturou, která tam pořádá výlety, aby jsme věděli teda, jestli ta pravděpodobnost, že uvidíme tu polární záři během nějakého termínu, co jsme měli, bude velká. A paní nám řekla, že není možné, aby jsme během 10 dnů neviděli polární záři, tak my jsme byli natěšení a očekávali jsme a dopadlo to trošku jinak. No ale že jo, ještě podstatně nesmí svítit měsíc, že jo? Protože tam to mohlo vadit, že jo? Jsme byli limitovaní s hodně kritériama. Byl to měsíc, bylo to právě období, tím, že se už zkracovaly noci, bylo to počasí a to se hodně blbě plánuje na vzdálenost nějakých 2000 km. No a navíc ještě musíš řešit světelné znečištění, takže daleko hodně. No byste neviděli ty Třince. Přesně tak.
Jo, asi by bylo levnější jet jako do Besky natočit Střinec, než jako na Lofoty natočit jako polární záře. No dobře, no, tak proč zrovna Lofoty, že? Tak je těch míst za severním polárním kruhem asi víc, ne? Tak druhá věc, že tam jsou fantastické, samozřejmě fantastická panoramata na těch Lofotách. Aha. Že to jsou skály nebo hory, které vystupují přímo z moře, že jo? Zároveň tam jsou takové ty atraktivní rybářské vesničky různé a tak, takže prostředí krásné a to je, Lofoty jsou místo, kam se vyloženě za těmi polárními zářemi jezdí. My jsme ještě zapomněli říct, že to bude natáčený pro Full Dom, což znamená pro celooblohovou projekci a právě v tom Full Domu, jak to je roztažený do těch 180 stupňů, 360, tak my potřebujeme právě nějakou scénérii, která je hodně dynamická výškově a právě Lofoty je místo, kde jsou vysoké hory, tam z 0 metrů nad mořem najednou vystřelí hora do 1000. A je tam hodně vody, hodně odrazů, takže to bylo důvod, proč jsme tam chtěli. No, takže aby to byla třeba ledová placka, tak to není zase tak atraktivní prostě. Ten udám. Mm-hmm. No dobře, tak teda jste vybrali Lofoty, čas jste si taky řekli, podle čeho se to vlastně určuje, že nesmí být měsíc, co nejblíž teda té jarní rovnodennosti, že jo, teda jarnímu slunovratu. Tak by mě zajímalo teda ještě, jak to dopadlo, že byste trošku naznačovali, že to teda zase tak úplná paráda nebyla. No tak ono to vypadalo, že tam jedeme pozorovat extrémní projevy počasí. Zažili jsme počasí, který tam nezažili ani místní, což můžeme být rádi, že jsme dokázali aspoň to. Takže bylo pořád hezky. Bylo, no. Jako my jsme měli Bílo. Takový, my jsme tak vtipkovali, že se vždycky někdo podíval z okna a viděl tam nějaký světlejší proužek mezi těmi černými mraky a zahlásil, dělá se krásně. A přitom vlastně fučilo pořád 150 km v hodině a nic, bude, nic se nezměnilo. A pořád to bylo to světla toho Třince, že jo? Ne, ale tak jak jako vůbec na ty Lofoty cestuje? Jak se dá dostat na Lofoty? Tam asi není přímá linka Brno-Lofoty. Ne, dá se tam dostat poměrně jednoduše přes Oslo letadlem, s tím, že jedním přestupem se dostane člověk do Narviku, což je letiště, který je na tom kontinentu jako před tím souostrovím, což znamená, že pak se sedne do auta, za 3 hodiny je člověk v srdci těch Lofot a tam už se dá fotit. Takže... A tam jako je nějaký most nebo trajektem se potom všechny je... ostrovy jsou propojený tunelama, mostama, takže tam se dá dostat. Tam je jenom jedna silnice, která propojuje všechny ty ostrovy. Tam to je poměrně jednoduché. To byl, jsem někde viděl nějaký dokument, že to je taková docela jako unikátní senzi, že to strašně složitě stavělo, že to je takové jako no. Právě pod vodou a zase nad vodou a tak. Jako, že bylo to zajímavé, obzvlášť když jsme jeli tunelama, které tam jsou opravdu jako takhle prohnutý, ne? Že by člověk klesnul rovně a pak nahoru, to je takhle jako pořád se jede. A ten strop, tam jsou takový ty mapy od těch mokrých věcí, to tam teče. Jako bylo to místy takové trošku zajímavé. No. No a asi, když člověk jako vyrazí fotografovat polární záře, tak asi mu nestačí o mobilní telefon, že? Tak ty musíte mít nějakou výbavu. No, když se toho táhli, to vlastně. Já to teda vím, protože já jsem podepisoval účty. Jo, a nestačil jsem se divit teda. A viděl jsem, jak se balili ještě k tomu teda. No měli jsme samozřejmě 7 zavazadel odbavených na 4 lidi. S tím, že teda jedno samostatné zavazadlo byl dron, že? Jedno to musíme říct, že Tomáš je vlastně dronář, že jo? Ano, jako, ano. Takže táhli jsme sebou na ty Lofoty 2 drony. Mm-hmm. Jeden velký takový a jeden náš hvězdárenský menší. A, takže to byl dron, potom byl jeden bágl vlastně se stativy, že jo? Mm-hmm. Jenom stativy. A potom do těch 23 kilo každý si nabalil prostě co váha stačila. Měli jsme asi 7 nebo 8 fotografických sestav kompletních. Tak. Takže jsme toho měli. Na fotí se to jako na normální foťáky, zrcadlovky nebo... Tak, jako používáme... Kinofilm. Ano, to už není. Používáme k tomu jako běžnou komerčně dostupnou techniku s tím, že ty zrcadlovky jsou opravdu jako normální, obyčejné zrcadlovky. Jenom ty objektivy jsou speciální, že jsou rybí oka, širokouhle a jsou to objektivy, které mají zorné pole 180 až 200 stupňů. Takže oni vidí opravdu všechno, co je před foťákem dopředu. Dobře, a tak Jirka, když začal jako s tím, že mobilní telefon asi jako úplně nestačil, což jste teda teď řekli, že ne, tak dá se ta polární záře vyfotit jako běžným telefonem? Dá, pokud samozřejmě má někdo kvalitnější smartphone dneska, tak fotku udělá. Tak třeba víme, že měsíc je problém, třeba udělat jako fotku měsíce s telefonem, v podstatě úplně nejde. Jako, přesně že? Tak, ale tam na tom severu ty polární záře opravdu nejsou omezeny na severní obzor někde do nějaké úzké štěrbiny, ale jsou vlastně všude. A po celé obloze. A my jsme vlastně měli i problém, že ty polární záře byly často na jihu.
Takže jsme moc na sever. No. Takže prostě jsme jeli na sever od města, že tam bude krásný výhled nerušený na noční oblohu a záře byly samozřejmě nad městem na jihu. Že? Takže... A díky tomu, že to je takhle rozlezlé, tak ten foťák na telefonu se může klidně použít na ten širokouhlý, který je třeba světelnější a jako jde to normálně dneska natočit. Ty třeba super jasné polární záře, tak ty normálně jdou natočit telefonem jako video, kdy člověk se prochází, ta záře je tak velká, že tam je vidět člověku do obličeje pořádku. Takže... Jak dlouho to trvá, ta záře? Tak může to být celou noc nebo 5 minut. Jako, to se nedá vůbec předpovědět. Hlavně ta dynamika toho, jak se ty zákruty mění, tak může být rychlá, pomalá. My jsme právě jako se snažili tam nahoře natočit ty polární záře trošku jinak. Kvůli tomu, že vždycky, když vidíme nějaké časozběry, tak je to strašně rychlé. Strašně to tam rychle uhání. My jsme co nejvíce chtěli připodobnit tomu, jak to vidí lidský oko, protože ono opravdu tam se to trošku mění, ale není to tak rychlý, takže... No tam právě jsme začali narážet na limity té techniky, i vlastně velmi kvalitní, profesionální techniky, protože mnohdy ten jev té polární záře byl tak dynamický, že vlastně frekvence nebo interval toho časozběrného snímání vlastně nestačil. Jo. Jsme byli na limitu toho, kdy ten fotoaparát je schopen ty ravy ukládat, že jo. A zároveň na limitu toho čipu ještě, který musí exponovat aspoň sekundu nebo tři. Jo, to je dobrá poznámka, jenom doplním, že přes ty telefony, proč to tak dobře vidět, protože ten čip je maličký a ty data jsou dost nekvalitní. My jsme to natáčeli právě pro celý full dom, což znamená, že v kvalitě nějakých 6-8K a v plné jako bytové hloubce, takže to byl opravdu velký nářez dat. No. To byl problém. No prostě mobilem si fotku uděláš, ale je ti k ničemu, když chceš něco promítat naši digitální planetáři. Přesně tak. Přesně tak. Chtěl jsem, ale nešlo to. No dobře, takže techniku máme a tak dále. Tak teď to tak jako vypadalo, že jste pozorovali. Ne, tak dorazili jste na Lofoty. Dorazili jsme na Lofoty. Počasí krásné. Bylo tam počasí nádherné, teplota nějakých minus 13-14 stupňů. To nás trošku... Takže jako, pohoda. Pohoda. Jako tam ta teplota je trošku jiná, protože tam je extrémní sucho. Tam byla relativní vlhkost nějakých 30%, my tady v Česku máme 60%. A je to úplně jiný druh zimy. Tady není jako ta zima, která se vkrádá jako do kostí a fakt člověk klepe. Tady to pálí jako vyloženě. Takže to jsme byli trošku jako překvapení. No a nasedli jsme do auta a jeli jsme na ubikaci. No a po cestě koukáme. Přátelé, velmi dramaticky se změnili, protože na ubikaci otevřeli kufry. Oni si to sesvičili totiž, jak se budou dávat to slovo. Ale my jsme totiž ty polární záře zahledli vlastně po cestě z auta. No. Poprvé. My jsme viděli svítit měsíc, tak to začalo. A teď si říkáme... To jako ve vašich životech to bylo poprvé, co jste viděli polární záři? Já jsem už viděl na transatlantickém letu, jsem viděl vlastně celou noc nad Grónskem. Jakože z okýnka letadla. Z okýnka letadla. Ale bylo to opravdu krásné. Ale to už je dávno, to už je přes 20 let. Aha. A Roman, je to poprvé? Já jsem to viděl poprvé, takže já jsem upřímně vůbec nevěděl, co mám čekat. Jeli jsme autem a samozřejmě já jsem měl s Gabim, s Pavlem Gavzdýlem, kolegou a... Pořád koukal, že tam je nějaký nad kopcem nějaký něco svítí a říkal, tam asi bude vycházet měsíc. Měsíc by neměl vycházet asi. Právě proto jsme sem jeli, aby nesvítil měsíc, že jo, v tuto chvíli. No a tak jsme zjistili, že to je polární záře. No, tak jsme vlezli z auta a samozřejmě se to rozářilo všude, že jo, najednou. Takže super, no. Ale pak byl problém teda dostat se na nějaké příhodné místo, kde bychom mohli vytáhnout skutečně jako fototechniku a začít Nesměli jsme být nikde u silnice, aby jsme nebyli rušeni autami, takže jsme jako šlápli do pedálu. A člověk, když překročí v Norsku rychlost o 2 kilometry, tak jde sedět na 2 roky nebo nějak tak, takže jsme trošku byli vyděšení. Ale, trošku přísná země, že? No, takže rychle jsme... Alkohol taky nesmí, ne? Moc. No, to vůbec. No, jako... To byl taky problém, no, s alkoholem. To ještě přijde asi řeč. Tak no. Problém to byl, protože to byla služební cesta, že? Samozřejmě. Na služební cestě se nepije. No, takže šlápli jsme do pedálu. Já teda nevím, jestli má Michal Okleštěk tak ostré nůžky na to střihání dneska. Všem pracovní doba je 8 hodin, že jo? Ano, to je pravda. V době svého volna můžou pít, co chtějí. Ano.
No takže dobře, tak co, takže jste jeli? Jeli jsme, našli jsme místo, rychle jsme vybalili, co jsme mohli, jako to jsme byli ještě zabalení hluboko, jak jsme všechno vdávali mezi kuframa kvůli kilům. Takže jsme sestavili fotosestavy, nafotili jsme pár jako nádherných polárních září, které opravdu se roztančily přes celou oblohu, bylo to úplně všude. No a viděli jsme nějaké zhruba hodinové maximum, tady můžeme vidět fotku, jak to vlastně tak, jo, přátelé, vypadalo. Abych to ještě vysvětlil. My ukážeme pár záběrů, ale samozřejmě ne všechny, protože ty uvidíte potom v tom našem pořadu, který bude mít premiéru na podzim. Jo? Takže, abyste se na nás nezlobili, že jim ukážeme tu a tam něco, aby to bylo taky trošku překvapení. Ale tohle teda vypadá suprově, že? To je krásný, jako, a takhle to bylo vidět očima. No, skoro. Skoro, téměř, téměř. Tak co jste tam dobarvili? Ne, dobarvené ne. Tam jsou vidět takové fialovější nádechy v těch horních partiích, no. Tak ty třeba v tuto chvíli okem vidět nebyly samozřejmě. Jo. Ale ta zelená, ano. Takže byly to zelené záře. Ano, bylo to vidět výrazně. A to je, myslím, co to je, když to svítí za ně, to je kyslík? Nebo co to je? Atomy kyslíku? Nebo, kyslík, nebo dusík, kyslík, jo? Tam jsou, tam... nebo ozon, ne. No, tak počkej, jak je to tam, že on barvy? No, může to mít barvy buď zelené, anebo řekněme červené, jako, že, jako jsou červené polární záře. A jedno to souvisí s kyslíkem a druhý s dusíkem. Tak. Nějak, si tak vybavuju. No, no tady je vidět. Tady už je ten nádech do fialova samozřejmě vidět, vidět lépe. To je nádherný teda. No dobře, takže jste fotili. Takže jsme fotili, viděli jsme tohle, opravdu jako se to takhle krásně kroutilo, my jsme měli co... A měli jsme velkou práci s tím, aby jsme to stihli jako co nejvěrněji nasnímat. Ale povedlo se to nějakým způsobem. Tady můžeme vidět jeden krásný časozběr. No a tohle je časozběr, to znamená, tohle je záznam za jak dlouhou dobu, tak zhruba? Tohle je zhruba 15 minut vmáčknutých do 15 vteřin. Tak. Takže zhruba 60. Takže a to je právě ten problém, že když člověk vidí ty dokumenty, ať už televizi, nebo i třeba u nás planetáru z některých těch starších pořadů, tak vlastně takhle to nevypadá, že? Takhle to tak nevypadá. Protože oni vlastně udělají takzvaný ten časozběr, to znamená, že se fotí třeba hodinu a pak se to ale zrychleně pustí. Jo? Ono to vidět, jak se tam pohybují ty objekty, že jo, pozemsky. Tam pluvalo. Takže člověk má potom... To teda bylo dost rychle. No, já si myslím, že to bylo auto teda, protože jak se rychle projel. Jo? A pak vzniká ten falešný dojem o tom, jak to vypadá, protože takhle zase dynamicky rychle to není, že jo? Tak. To, co tady vidíte, jsou právě surová data, která byly naskládána za sebe. Vytvořili jsme ten časozběr. Do toho našeho pořadu máme speciální postupy, jak to ještě budeme zpomalovat a co nejvěrněji přibližovat tomu reálnému vyzření. A to, co to blikání, co jste viděli na konci, tak právě bylo to, co jsme viděli na závěr. Takhle se to krásně roztočilo, začalo to na severu, potom se to vystřihlo přes celou oblohu a začalo to poblikávat. To bylo... Byl vlastně ten moment, kdy jsme si řekli, že maximum jsme viděli a někdy jako hluboko v noci jsme to zabalili, protože jsme věděli, že nás čeká ještě krásných 10 dní pod takovouhle oblohou, tak jsme si řekli, aby jsme byli odpočatí. Jdem spát. Ale tak my jsme tušili, že přijdou jiné projevy počasí, ale mysleli jsme, že mezi těmi jednotlivými frontami, které přicházely, tak bude nějaká jasná noc ještě. No, to jsme si mysleli. No, a takže první noc a bylo to, tak. To je zbytek, jo. Ano. No, a takže co, takže my jsme tam vlastně byli celkem 11 nocí. Ale počkej, tohle je teda taky zajímavý, jak tam zelená prosvítá těmi mraky. No. A to bylo mimochodem opravdu vidět i očima, že jsme viděli oblačnost a zatím opravdu vysvítala taková zvláštní zelená záře. Tu jsme neviděli žádnou strukturu, ani na tom časozběru moc ta struktura není vidět. Ale působilo to jako místy až děsivě. Tady jsme byli zrovna u moře, kde tam jako ta voda fakt hodně hučela a duněla. A vítr foukal, až nám lítali foťáky místy. K tomu se ještě asi taky dostaneme. No, takže první noc hezky. Ideální místo na to číst si norskou detektivku. No. Na což jste měli hodně času. Pokud. Ano, že jo, tak už mě řekněte, jak se to udělalo v další dne. Jo, akorát jsem měli ty knihy. To mě pokračují. No tak potom jsme samozřejmě dojeli... Byli jsme nabuzení a dojeli jsme na krásné místo. Na místo, kde jsme měli nejvíc těch nocí, že jo, nebo kde jsme měli naplánovaný ten pobyt v podstatě až do konce. Jmenuje se to Mirland a je to taková samota obklopená horskými štíty u moře, kam není přístup ani od moře. A jediný přístup, který tam je po zemi, je jedna silnička pod takovými kilometrovými svahy a na tu silničku padají laviny. A to jsme netušili, když jsme to ubytování kupovali nebo objednávali. Takže jsme tam dorazili.
Pak se samozřejmě zhoršilo počasí. Jako, tak jsme si řekli, radši si vyjedeme teda na nákup, jako úplně jsme nákup ještě neplánovali, vyjedeme na nákup a vrátíme se, no a tam už jako nám začínají jako ty fotky. A to byla nějaká chata, jo? Nebo... To byla chata, ano. Mm-hmm. To byla taková dřevěná chata v osadě, která čítala... To je ona? Takhle to tam vypadalo, ano, to je přesně ona. Ta osada ano, čítala to poetický teda, pánové. 8 domků nějakých, no. Jo. Takže taková dřevěná chalupa. No a už problém byl dostat se vůbec na ten nákup, protože začalo sněžit hustě a do toho foukat, takže vytvořili se závěje. My jsme samozřejmě, než jsme se dostali tam zpátky, tak jsme s těmi auty třikrát zapadli. Naštěstí jsme měli sebou lopaty, že jo, když jsme tam vyhrabali v kůlně někde. To je zrovna Román, jak vyprošťuje jedno z našich aut. No a horko těžko jsme se dostali zpátky s tím nákupem, že jo? Že jako romantika se lehce proměnila v peklo. Jako helvete se tomu říká v Norsku. Helvete, ano to. No, takhle jsme to helvete jako odkupali. Helvete je peklo. Mm-hmm. Jako ono to tady jako vypadá poměrně klidně, ale tady ty větry byly tak silný, že nárazama člověk sotva se udržel na nohách. A ten sníh to nebyl jako sníh, to byl poprašek, jako mouka, kterou jsme potřebovali. Čili vy jste jako... začali žít takový ten film, jak to končí, jak už pak ty lidi se pojídají navzájem, ne? Jako, ano, že... no koukej, teď je to tady přijde prostě pory větru, kdy ne. Ty kolegové se sunou. Dokonale, ale je hezké, že máte hvězdárenské bundy. Ano. No, jste tam sobům dělali reklamu. Ty, no a to, že jsme hnedka druhý den jeli na nákup, bylo velmi prozíravé, protože pan domácí nám další den ráno napsal, že spadla lavina, že se nedostaneme pryč a že se bude odklízet zhruba zítra. To jsme zjistili hodně brzo, že je lež. Nakonec to byl týden a my jsme byli týden právě zavření na téhle chatě a pomalu jsme se nemohli dostat ani ven. Ty brjo. Kvůli větru. Takhle to tam vypadalo. A takhle jste prožili celý týden následující? Tohle to teda, abych jenom a tak měli jste tam rozpílil telku, obavy, že... Pardon. Telka tam byla, ale... Nebyl signál. Občas jsme se na něco dívali. Ale tohle to je zrovna situace, kdy jsme četli samozřejmě o začátku Ukrajině. Války na Ukrajině. Takže tam byli na přelomu teda února března. Přesně tak. Takže to bylo úplně dokonalý. Jako jo. Začal jako se hroutit jako světový řád. Vy jste byli zavřeni v budce, z které jste se nemohli dostat. Bylo úplně zataženo a neměli jste ani televizi. Nemůžu říct, že nálada byla úplně jako veselá. Naštěstí kolega Pavel Karas umí výborně vařit, takže... A kolik vás tam teda vlastně bylo nakonec? Čtyři. Čtyři chlapy v chalupě. Přesně tak. Hmm. Začala se nám kolem nás postupně vypínat výstava. Apokalypsa. Apokalypsa začíná. No panové, když se sedíte, tak se bojím, že začalo sněžit ještě. Ale... A hlavně fučet, protože samozřejmě my jsme sebou neprozřetelně vezli anemometr na měření rychlosti větru, který teda byl zabetonován ve sněhu na stativu jednom a to je zrovna ten záběr. A tam jsme prostě se vsázeli, který ten poriv, jak se otřásla chalupa, který bude rekordní. No a pořád jsme se pohybovali kolem nějakých těch 40 metrů za sekundu v nárazech, občas lehce přes. Což nějakých 150 hodin. Tak. No a jsme se pořád divili, že to nepřesahuje těch 150 km hodině. No a? A pak jsem googloval, zjistil jsem, že tenhle ten anemometr má samozřejmě horní limit toho měření 150 km hodině. Ano. Byl saturován. Byl saturován. Jo, to je jak když na začátku po té jaderné havárii v Černobylu měřili a říkali, furt je to dobrý a oni vlastně... Ano, úplně stejný. Jim už nefungovala. Not good, not terrible, nebo tak nějak. No dobře, a tak předpokládám, že teda s dronem jste moc nelítali. Ale tak no, letalo se. Občas. Jako dron ani nepotřeboval pohon. No já bych třeba nedoletěl na Island, že? Jako po větru. No, a tady je dron. Já jsem si jednou ráno takhle brzo vstal, koukám jako bez větří, jako, ale po těch několika dnech, co tam fučelo hodně, tak jako pořád byl docela vítr, ale to mě nějak nedošlo. Počul jsem si od Tomáše dron, ten ještě spal, Tomáš. Vlítnul jsem si dronem asi zhruba nějakých jako 40 metrů na chatu, že udělám nějaký, ale ještě nevěděl. nějaký jako panorama, že nafotím. A najednou vidím, že nešahám na páčky, koukám na mapu a ten dron se posouvá. Vyskočila mě hláška, že příliš silný vítr, tak jsem přepnul jako do toho rychlejšího módu plnou palou jako zpátky k chatě a ten dron se zastavil na místě. Takže jsem chvilku měl strach, že jsme přišli o dron, naštěstí. A tak to už je nějaký profi dron, toto ano, ne? Ano, to byl... Na kolik vyjde taková hračka? Toto byl půjčený dron, který se dá koupit, teďka to je už starší verze, teď už
možná bude nová verze tohoto dronu, ale ten se dá koupit teďka za nějakých třeba 200 000 korun s těma licencema. Ale dříve stál podstatně víc. Ještě objektivy, baterie. Ano, plus to příslušenství. No, jako není to levná sranda. To by byl... No dobře, takže vy jste vlastně strávili krásných 10 dní v bílé mlze. Bílé mlze, ano. A tak co jste teda dělali? No tak, my jsme měli každou hlídku. Ale tady Pavel Gabzil se dívá. Jo, on vyhlíží to zlepšující se počasí, samozřejmě. A ono nepřichází. Ta polární záře, protože když tam jste dělali ty záběry těch mraků, které byly fakt efektní, tak to bylo za dne. Tak to, ne, to bylo noc. To byla fakt, to bylo chci noc. Se zeptat, jestli se to projeví i nějak jako ve dne, ta polární záře, asi ne. Ne, to nemá šanci. To nemá šanci. Jako při západu slunce, to slunce, jako jak jsme byli na severu, tam zapadalo velmi dlouho a to trvalo třeba tak jako hodinu, dvě po západu slunce, než vůbec něco bylo viditelné. No. Máme tam ještě jeden časozběr celooblohový, kde to začíná jako krásnou temnou oblohou. A tam krásně bylo vidět, jak rychle se tam počasí mění. Nám to tam Michal možná za chvilku dá. Protože ano, přesně tenhle stén. To jsme vyšli ven, kde bylo úplně nádherně. Takže jsme byli rádi, že tamhle začíná polární záře. Takže jsme byli nadšení, že něco uvidíme. Ale zhruba během 5-10 minut se to zvrtlo do něčeho takového. A na konci tam uvidíte jako... Jak padá stativ? Jako? No ne, zrovna stativ ne, ale padá voda. Vyloženě mrak. No tam od Islandu v podstatě chodila jedna fronta za druhou a nebyla a tohle, šance. Teda vypadá taky hezky ten mrak, jako jo, jak se nabaluje taková jako koule. No to hezké bylo, potom vracet pěšky v tom vysokém sněhu na tu chatu, to nebylo moc hezké. No a byli tam jako v té osadě nějací jiní lidi, nebo jste tam byli sami úplně? Já mám pocit, že tam byli třeba 2-3 starousedlíci, kteří tam opravdu žili. Nebo dobrovolně. Dobrovolně. Jedna paní tam kouřila na zápraží, zrovna když byl ten jako lockdown, kdy tam nebyl přístup do toho místa, tak jsme se s ní bavili a ona říkala, jo, že jako šéf práci je zvyklý, že prostě týden nepřijde do práce. Já jsem se jí ptal, jako jak ten život tam vypadá, ona seděla na tom zápraží, takhle si potáhla té cigarety a řekla, it's a peaceful life. Je to klidný život. Tak a to už začala na Ukrajině ta válka mezi no. Tak. Ale to vypadalo jako, ze začátku to teda vypadalo, že vám do toho objektivu někdo jako kouřil, že jo, trošku jako, že cigaretka, tak paní, takhle tohle vidíme, co? Naše, no to jo, bylo naše technika, ano. Tady už jsme teda přejeli... Jo, to je ten širokouhlý ten. No. Okamžitě vlastně, jak se zprovoznila ta silnice, tak jsme přeobjednali ubytování, protože říkali jsme si, přijde další lavina a my se nedostaneme na letadlo. Tak jsme okamžitě přebukovali ubytování do Reine, což je město téměř úplně na tom jihozápadním cípu Lofot. Takové turistické středisko víceméně, teda bandy potulujících se fotografů agresivních. Co to znamená agresivní fotograf? Všichni no, prostě se stativama. Stativy všichni. Ucinkají do sebe. Kdo nemá stativ, tak prostě tam nic neznamená. A přechodový fot. V tom Reine. No. To je opravdu jako... Ale oni tam jezdí fotit jako přírodu nebo i ty polární záře, nebo oboje asi, že? Spíš tam jeli fotit to Reine. Rybářské vesničky. Tak ale to je teda fakt malebné. A toto jako, město se to... jmenuje... To je A s kroužkem nahoře, čte se to E. Aha, dobře. No, tak takže bude... to je asi město s nejkratším, jako je naše až, tak oni mají E. Dá se říct. No a takže co, tohle E a... No, tak a tam jste si fotili přírodu teda, jako spolu s ostatním. Dělali jsme nějaké denní časozběry, protože ten náš pořad nebude jenom o těch polárních zářích, ale spíš o tom, jak to pozorovat, jak se tam vydat a jak jednoduché to nafotit je. Jsme fotili samozřejmě denní časozběry, jak to tam vypadá, co člověk očekává. Jinými slovy jste teda za pochodu měnili dramaturgii toho přesně. Pořadu. Velmi často. No tak... dobrá, takže jste se přestěhovali a nic. A tam už to bylo lepší. Rád bych řekl, že ano. Ale neřekl to. No. Byl tam obchod a byla tam restaurace, takže tak to se změnilo. Jo, takže to bylo jako, že pracovní komfort se zvětšil, ale přírodní podmínky stále špatné. Stále špatné. A hlavně bylo to na té hlavní silnici, takže jsme věděli, že na to letiště už potom se nějakým způsobem dostaneme asi. Jo. Dobře, tak to jste se prožili dalších pár dní jako v restauraci. Aha. No, v restauraci zase tak ne. No, to bylo to při norských cenách samozřejmě. Je to fakt, že to tam je jako drahé?
jako že jo? Jídlo tak jako kolem 300, 350 až 400 noků, což je krát 2,7. Tak nějak. Ale to tak... je jako jenom jako jídlo bez polívky, takže... Tak za 1000 korun si tam člověk dá jídlo. No. Nejprve, když jsem byl ve Švédsku, tak tam se mi to líbilo, protože tam to bylo ve švédských korunách, jakože to bylo třeba pivo stálo 60 švédských korun, tak jsem říkal, to není špatný, jo. Ale člověk to nesměl přepočítávat na ty české korun. No, přesně tak. Dobře, tak, takže abychom to zhrnuli, byli jste na Lofotách, udělali jste 3 záběry a vrátili jste se domů. Přesně tak a říkali jsme si, co sakra budeme dělat. Jak uděláme ten pořad, že? Uděláme ten pořad, když natáčíme polární záře bez polární září. No. A tak něco natočeného jste měli. No, naštěstí Jirku napadlo, že bychom mohli ještě vycestovat jednou. Ano, že jakože dáme tomu ještě druhý pokus. Ještě druhý pokus. Já jsem totiž říkal, že problém je ten, že jsem s nima nejel já, protože já přináším pěkné počasí. Tam, kde jsem měl hezky. Tak jsem říkal ještě jednou, když bude škaredě i po druhé, tak po třetí už jedu s nima, abych to zajistil, protože jinak to nejde. Že? No a tam už jsme něco natočili, nechtěli jsme to přiznat, aby jsme jeli teda po třetí, ale jako už jsme něco natočili záběru. No ale jeli jste jinam, jeli jste na Lofoty už. No. Jeli jsme víceméně jako docela poblíž, my jsme byli furt na severu, ale na severu Finska teďka. A v Laponsku, kde sice ta krajina je trošku plošší, ale ta pravděpodobnost polárních září je výrazně vyšší, protože to je dál od moře a to počasí tam je daleko klidnější. Takže, a povedlo se? Povedlo se. Něco málo. Povedlo se a tam jsme si ještě navíc udělali výlet kvůli počasí, protože jednu noc byla předpověď pro tu naši lokalitu mizerná, ale na severu. Tam už je zase nad Finskem kousek Norska, tak tam byla jako výborná předpověď, tak jsme jeli vlastně až na 70. rovnoběžku. Byli jsme přesně tady to máš 70 stupňů severní zeměpisné šířky. Tohle je poblíž toho místa. Takže to jako nejseverně, kde jste byli suchou nohou, tak, nebo tak, spojení se zemí. Tak, tohle je přesně na přesně 70 stupňů severní zeměpisné šířky, no. Přesně. Roman, hezká ušanka. Jo, děkuji. Tak, to bylo, my ale se, my jako... se chystali na to, že tam vtrhne Putin, že jo, jako do Finska, takže tak, jako... aby jsme zapadli. No, ne, jako ušanka jsme měli oba dva s Tomem a zjistili jsme, že to je jako výborná věc, protože ten mráz tam byl úplně extrémní. V tom Finsku jsme měli ještě větší zimu než v Norsku, protože to bylo dál od moře a nebylo to stabilizovaný těma proudama. Takže tam jako ta zima byla extrémní. Tady na té 70. rovnoběžce jsem zrovna fotil západ slunce, který málem jsem nedofotil, protože mě nedošlo, nebo došlo mě, ale nečekal jsem, že to bude opravdu tak dlouhé, že tam to slunce opravdu jako už líže ten horizont, a že by prostě zapadlo, jak tady u nás. Tady prostě takhle jako pořád jede, vykukoval. A jede. Já jsem to měl naštěstí, ten fotoaparát jako na montáži, která se otáčela společně s tím sluncem, jinak by mě to ujelo i z toho 360 stupňového záběru. No. No, já jsem právě na tohleto přišel, když jsme letěli tím druhým spojem z Helsing nebo odkud, tak jsem chtěl natočit západ slunce, respektive na východě ten stín zeměkoule, jak se vynořil z letadla nad těmi mraky. No a já jsem ten telefon na tom okýnku v letadle s tím časozběrem držel asi 3/4 hodiny. Už mě ruce už upadávaly ruce. A stále nic. Už tam ještě uchala letuška, jako připoutejte se. Jako. Takže opravdu ty západy slunce tam jsou velice jako zákeřné v tom, že jako jsou nekonečně dlouhé. No tak nakonec jsou zapadné. Takže ale ve Finsku vám teda počasí přálo evidentně, abyste určitě nafákali spoustu záběrů, které ovšem neuvidíte, protože je uvidíte až v říjnu v našem pořadu. Přesně. Nemáme ani jednu fotku z toho tady. Tady máme jednu fotku polární záře, tu, co jsme už viděli... Co tam, Michal? Ještě tam jsou. Tady to je Norsko. To je Norsko. Taková ta... Toto je Finsko. Toto je Finsko, jo? Toto je Finsko. No a tam se teda zažili to, že teda polární záře na celé obloze, celou noc a víckrát za sebou, nejenom 20 minut. Když se podíváme třeba ještě na ty časozběry, tak jak tam jsou takové jako ty čáry úplně všude, už jenom na tom náhledu, u těch stromů, tak to je právě jeden časozběr z Finska. Tak ono to málo kdy trvalo celou noc, respektive nikdy. Ono bylo nějaké třeba to hodinové maximum nebo dvouhodinové. A potom se stalo to, že ta obloha celá se rozsvítila trošku zeleně. Začala tak jako blikat, mihotat a ztratila strukturu, jako vidíme třeba teď. A vlastně už to bylo nezajímavé pro ten časozběr. No, takže to vlastně bylo jako zelená. Jsou prostě ty záclony, že jo? Ty záclony, to je tak, prostě ono. Jako, to je to, co tohle jako, je taky Finsko, to je úžasné. Jako. To je fakt krásný. No. Já jsem teda polární záře viděl, ale to neumrzí.
No to ne. Budeme se ještě dělat nějaké dotáčky, přátelé. Já se dělat. Vidím to tak. Bohužel. Vy jste to tak na začátku trošku jakoby nastínili, že jste se dohadovali s nějakou agenturou o tom, takže to se dělají normálně fakt jako turistické výlety na to? Ano. To je úplně komerční záležitost. Mm-hmm. Dostanete letenky, ubytování, dokonce i jsou předepsané foťáky s ohniskovými vzdálenostmi, jaký typ stativu, jaký typ filtru, co si vzít sebou. Přijedete na místo, vyhodí vás dodávky, nastavte si 10-vteřinovou expozici, isotolik, vyfoťte si a máte polární záři. Jako to je vyloženě instantní záležitost dnešní doby. A dělej si zážitkový, jakože třeba... Ono to je lepší v tom Finsku, jak jsme zjistili, protože ve Finsku... Tak já jsem požitkář, no tak se na mě nedívej, tak jako špatně. Ve Finsku já jsem to takovou zažil, víš, jako, ale to jsem tady nedal jako asi o tom. Co jsi zažil výřivku a polární záři? Ano, a nemůžu o tom tady mluvit, protože... To bylo ještě před manželstvím. No, ne, tak to ne, až takový to nebylo, byli tam sami chlapi v té výřivce a... Ale na Islandu jsem to zažil. Jsi se kochal jako. Jako na cestě po Islandu. A jednou ten večer jsme měli nějaký barák takový pronajatý a tam venku byla v podstatě ta výřivka. Tak jsme kam jsme na Islandu, tak vezem, že do teplý vody, že vyrácháme se tam jako. No a tak jsme tam tak seděli, kecali a mezi tím se sešeřilo a na obzoru teda svítil Třinec, že jo, jako. A já říkám, děcka, ale jako to je podle mě polární záře, že jo. No a pak se to rozjelo úplně stejně a teďka jsme vyletěli, že jo, z té výřivky a pobíhali jsme tam na hatí a jičeli jsme na celý kolo, že vidíme polární záře, jako jo. Asi tak. Na Islandu v dubnu, nebo to bylo v květnu. V Norsku jsme sice měli taky výřivku, ale druhý den jsme ji na pozemku ani nemohli najít. No. A je pravda, že první den, když jsme viděli ty záře, tak jsme taky pobíhali a ječeli, akorát jsme teda nebyli nahatí. No. Takže... Bohužel. Takže to a to taky... byla ta chyba. Jako. Pak se zatáhlo. Asi ano. Jsme prostě neuspokojili boha polárních září. Jo, to jsou jakože rituály, jakože by byl nějaký, že pokud nahý tančíš před polární září, tak ona se ti zjeví. Věřím tomu, že takový rituál existuje. To je Hruškova ulička, takzvaná. Dobrá, takže máte nějaké záběry. My jsme teď tady ukázali našim 7krásovým divákům takovou drobnou ochutnávečku. Jirka už řekl na podzim, kdy teda to plánujete zhruba plus minus, že se to... Začátkem dokáže... října jim říkám, protože musí být už, nějaký termín. To. Už to máme na plánu, ještě o tom nevíme. Když jsem vám to říkal. Jo. A no my máme, že jo, vždycky jako období premiéra, to je vždycky na podzim nebo na jaře. Jasné. Jo? Takže v podstatě pravděpodobně v říjnu. Nevím, jestli to bude hnedka 1. října, protože máme ještě pohádku, máme nový pohádkový příběh, takže jako nebudeme mít dvě premiéry v jeden den, ale prostě v říjnu uvedeme představení o polárních zářích. A bude to taková kombinace, to asi můžeme prozradit, ne? Protože my jsme, máme jakoby jeden pořad, koupíme, asi 20-minutový, a to je z Islandu, z islandského planetária. Myslím, že z těch výřiv. Na Islandu je jediné planetárium, jako v Reykjaviku. Aha. A oni mají tam jeden jediný pořad, a to je o polárních zářích na Islandu. Ale určitě je tam, to trhák zase tam. Je hezký. Ono tam je podstatný, že v tom pořadu se vysvětluje ten mechanismus vzniku těch polárních září. A jsou tam jako úžasné animace, jak to vlastně vzniká. A takže to bude jakoby takový ten jakoby odborná příprava potom na to, co jako zažili kluci a co se potom promítne, jakože vlastně ten večer nebo ta návštěva hvězdárny bude mít dvě části. Jedna bude teda ten pořad o tom, jak vznikají polární záře a druhý bude o tom, tak když tam chcete jet, tak co všechno u toho můžete zažít. A jak je vidět, tak se dá zažít hodně. No a ideálně jsme teda říkali, že je vyrazit tím pádem zhruba za rok, teda někdy na tom přelomu února, března, prostě někdy kolem. Tak, jako polární záře tam jsou vidět v průběhu celého roku, tam se jenom mění ta pravděpodobnost a největší pravděpodobnost je u toho března. Ještě no ne, ale přes leto tam svítí slunce, ne? Přes leto tam svítí slunce. Takhle, v průběhu celé zimy. Tak. No a jenže v zimě zase hrozí to, že tam je špatné počasí, což je to hrozí kdykoliv, teda, jak jsme zjistili, ale v zimě je větší pravděpodobnost, že člověk za ten týden neuvidí nic. Takže nepřijezdí po na jaře. To podzim. Je právě ten jarní nebo podzimní termín, kdy to počasí ještě není tak špatné. Jo. Většinou. A teď mě napadlo, že jo, tak na jižní polokouli je to opačně. Jsou nějaké vlastně pozorovací místa na polární záře na jižní polokouli, třeba nějaká Argentina nebo tam někde na jihu? Já vím, že se tam jezdí na lodě.
jako na polární záře, že jsou nějaké expedice, ale upřímně netuším. Já taky právě jako teďka jsem tím začal přemýšlet, že vlastně nevím. Je fakt, že když někdo řekne polární záře, tak spousta lidí samozřejmě vždycky řekne právě jako, že Norsko, že jo, nebo někde tady jako severní polární kruh, ale vlastně, že bych slyšel jako, že by se to pozorovalo někde. Kanada, že jo, a takhle. Kanada, jako, ale vždycky jsou jako ze severní polkoule, že jo, ale jako z jižní jsou jenom teda podle mě z jižního pólu jako z těch antarktických polárních stanic. Jako. Ono je to tam byl asi hůř dostupný. Asi třeba Nový Zéland, to je možná dost. Ještě vysoko. Jakoby dost úrovníků. Jako existují aplikace samozřejmě na to, které předpovídají pravděpodobnost toho, kde, na kterém místě se vyskytne polární záře, dokonce s mapou samozřejmě. Takže na to jsme koukali vlastně neustále, co 5 minut přibližně. Tak víš, a to je hezké, to bys možná mohl říct jako našim divákům, když teda chci lovit polární záře, tak kde zjistím, že se teda budou nějaké, kde je předpověď polárních září. My jsme využívali asi 2 aplikace pro mobilní telefon. Jedna se jmenuje Aurora, nebo víceméně všechny se asi jmenují Aurora, nebo nějak podobně, takže... Jako paleta asi... lodě? Uhod, ano, přesně tak. Takže to si asi může kdokoliv... Tak vystřelíme z Aurory klidně. Na Google Play vygooglovat. Ale tam je přesně vidět, jaká je pravděpodobnost výskytu v příštích dnech podle předpokládaného KP indexu a tak dále. Jsou tam předpovězené ty prostě toky těch nabitých částí ze slunce a tak dále. Takže to... Ale jak jsme zjistili, tak největší pravděpodobnost je, když to člověk neplánuje. Ono to tam prostě někdy bude, no. A je to pravda, že vlastně já jsem teda viděl 2x polární záře, tak je. Jednou to tam jsme jeli záměrně, že do toho Švédska, do Abiska, to je tak 3 roky, 4 roky naspátek. A tam jsme teda záměrně jeli a viděli jsme je, ale třeba na tom Islandu jsem se válel jako v té vířivce, tak to jsme tam, my jsme tam byli kvůli Islandu jako krásám přírody, nikoli za polárníma zářema a najednou tam prostě byli a byli super, jako, a každý večer, jako, každou noc byli vidět. Samozřejmě jsme říkali, že to souvisí hodně s tou sluneční aktivitou, která vlastně tak jako kolísá, zrůstá. Že to je jednou za 11 let. Jak dlouho to vlastně vydrží ta sluneční aktivita jako v tom maximu? Já si myslím, v tom 11-letém cyklu. Teďka leze do maxima, ne? To znamená, myslím, že za rok, za dva má být sluneční maximum, takže já, teďka jako následujících několik let těch polárních září bude spousta. Jo. To bude. Takže ono jako jinak jako ta sluneční aktivita stoupá, protože se pozorná klesá. 3-4 roky, jakože pak bude stoupat, ano, klesat. Ano, takže bude jako hodně intenzivní. A navíc to jako, ono to není 11 let přesně, jo. To někdy to prostě trvá kratší dobu ten Jasné. cyklus, taky se proto říká o cyklech, že, jako, že to je. A někdy je delší, jo, takže to se strašně špatně odhaduje. Ale jako, jako prostě teďka těch pár září bude spousta. Ale bohužel ne u nás, že u nás jako, možná jednou za to období bude vidět. No. Přátelé, vyražte do Beskyd. Podívejte se na Třinec aglomeraci. Budete mít pocit, že vidíte polární záři. Ale je pravda teda, že jak jsme přijeli z toho Norska, tak vlastně jsme hned viděli na Facebooku fotograf Petr Horálek, ano. Fotku Petra Horálka, samozřejmě ze Seče tady z polární záři, že? No jo, ale tam je potřeba říct, že ona nebyla vidět očima. Ale oni vlastně vyfotí, protože ten foťák je citlivější než lidské oči. Že? Jak se to říkali sami, že třeba ty fialové zabarvení, co tam bylo vidět, tak to očima vidět nebylo. Že? To vidíš vlastně jenom fotoaparátu. A Miloš Druckmiller kdysi udělal taky krásné záběry, jako tady hnedka za bornem polární záři. Jo? Ale takhle prostě očima nejsou vidět z České republiky. A hlavně z České republiky ani na těch fotkách pořádně nejsou vidět ty struktury, skoro vůbec. Ani barvy. Ani barvy. Já jsem je viděl z České republiky. Šedivé fleky. Jako, no, ale na tom aparátu nebo na těch fotkách je větší pravděpodobnost, že budou spíš zachyceny ty červené polární záře, protože to jsou ty vyšší, to jsou ty výš v atmosféře, takže my je tady z těchto našich zeměpisných šířek vidíme lépe, nebo vidíme jenom je v podstatě, nevidíme ty spodní zelené, ty už jsou za horizontem. Které jsou zajímavější. Tedy. Však my tam teďka ukážeme, Michal tam střihne záběry, co vznikly tady přímo na Hvězdárně v roce 2001, kdy teda byla vidět polární záře a to bylo vidět nad Brnem, jakože jako skutečně všude nad Brnem bylo vidět, ale jenom na fotoaparátech, očima nebylo vidět vůbec nic. A na dlouhé expozici krásné polární záře, tak se tam můžeme na ně podívat. No, tak on na tom severu teda, ještě to taky musel stejně pro nás být zážitek, teda když bylo něco vidět, že, tak ta hvězdná obloha tam teda taky musela být fantastická, ne? To jsem chtěl zmínit určitě, především v tom Finsku. Tam teda byla černá obloha, jakou jsem v životě neviděl. Opravdu černá obloha i podél celého horizontu. Tma. Pokud teda zrovna nebyla polární záře. Ano, polární záře to trošku kazily, protože ty vytvářely vlastně světelné znečištění, jo, tak, tu chvíli. Ale přírodního původu. Přírodního původu. No, se dá to co mě jako zarazilo asi na té severní obloze nejvíc, tak bylo to, že tím, jak to slunce je relativně nízko pod horizontem,
tak ty družice na běžných drahách jsou poměrně dost nasvětlovány. A my jsme přijeli domů, koukáme na ty časozběry a říkám, něco tam pořád jako takový letecký provoz. Normálně tam jsme potom objevili, že jsou fakt normálně krásně vidět už mřížky od těch družic Starlinků. Starlinků z těch konstelací. A to bylo vidět i očima, jako viděli jsme jako pořád jednu družici za druhou. Jakože 10x víc družic prostě než tady u nás. No. Neuvěřitelné. To je dobré, jo. Takže jako asi řešíme, jak to budeme mazat. Mazat to asi nebudeme, protože to nějak nepůjde, ale možná nám to tam bude dělat paseku, no, ty družice. A už jsme u toho. Paseka Starlink. Paseka. Ale jako ta obloha, vzhledem k tomu k nízkým teplotám, k nízký vlhkosti, tak jako to mělo úplně nádhernou jiskru, ty hvězdy. Viděli jsme opravdu spoustu hvězd, bylo to krásné. Takže to je ta jiskra? Tohle to nejsou polární záře teda už. Tohle jako kdyby byly tak intenzivní polární záře, tak to by se otevřela jako brána do pekel, ne? Jako, to teda jo. Mohli jsme to tak. A to je taková umělecká fotografie. Ano, dá se, kdyby jich bylo víc, ale byly by to drahé fotografie. Protože tohle to je jenom jednou. Důkaz pro pojišťovnu o tom, že skutečně spadl fotoaparát s objektivem a zničil se. Jak se to stalo? Vítr, všude přítomný vítr. Takže bohužel polevili jsme, nebo já jsem teda polevil v ostražitosti a opustil jsem. Takže ta červená světla, to jsme v podstatě my, jak běžíme na pomoc tomu padajícímu fotoaparátu. Takže ten fotoaparát spadl přímo objektivně na ten jediný kámen, který tam byl široko daleko, samozřejmě. Takže to je tvoje chyba. Je to moje chyba. A už to řeší pojišťovna. Takže. Takže to zaplatíš ty, dobře, no? Zaplatí to pojišťovna, no. Tak, no. Uvidíme. No, tak já si myslím, že je nejvyšší čas, abychom skončili. Ještě bych se tady mohl Jirka dozvědět o svých zaměstnancích něco, co by vidět nechtěl, a zaměstnanci a by nakonec museli dát několik svých výplat. Pak není divu. Bossing, mobbing, jak jsem říkal na začátku, jako jo, že prostě jako jsem na ně zlej. Mějte se hezky. Děkujeme moc. Děkujeme za návštěvu. Tomáš Tichý a Roman Ponča. My děkujeme také. Děkujeme, že jste došli. A příště jsem naživo, přátelé. Těšíme se. Mějte se.